Já jsem posledně bydlel v Ostravě před 59 roků. A pak jsme se odstěhovali do zemí, který umí a mluví jiné řeči než česky. Tak bydleli jsme na 10.23. Jo? Jo, dobře. Tak moje čeština je někdy poněkud anarchistická. A já nejsem schopen některé věci, které já bych rád vyjádřil přesně, vyjádřit tak dobře v českém jazyku. Tak já budu mluvit většinou anglicky. Veronika bude překládat. A někdy budeme spolupracovat, já něco budu říct česky možná, někdy ne, no, uvidíme, jo? Jak to zvládneme? Prosím vás pěkně, já ještě vyzkouším, jestli mě teď dobře slyšíte. Tak. I'll go into English now, okay? Já se dovolím teď už přepnout do angličtiny, jestli mohu. I'm going to attempt to retrace part of the history of structural integration. Pokusím se tady dnes nastínit historii strukturální integrace. And present to you a little bit the woman who founded this, Ida Rolf. A rád bych prezentoval zejména ženu, která s tím vším přišla, a sice paní Ida Rolf. And I'll take a look at the aphorism that Ida Rolf coined. Gravity is the therapist. A rád bych rovněž pohovořil o aforismu, který vytvořila, s nímž přišla, a sice, že terapeutem je zde gravitace. Nowadays, the word fascia, český fascie, is nearly a household name because scientists have discovered its importance. Slovo fascie, termín fascie, je dnes už notoricky známý, protože se jim věci začaly zabývat. Now everything seems to be connected to fascia. It is stretched, it is rolled, it is power blasted without most people really being aware of what it actually is. Vypadá to jako, že s těmi fasciemi dnes všechno souvisí, fascie se masírují, nejrůznějšími způsoby se s nimi pracuje a přitom většina lidí pořádně neví, co to vlastně je. 20 years ago the word fascia was associated maybe with far right wing political movements like fascists. Před 20 lety to slovo fascie, fascia tady vyslovováno v angličtině, bylo snad asociováno spíše s ultrapravicovými hnutími typu fašismu. Nowadays any fitness studio today has a fascia stretching program. A dnes, když půjdete do jakéhokoliv fitka, tak tam určitě bude nějaký program protahování fascí neboli těch vazivových systémů. Now just imagine the year 1975. Když se teď přeneseme do roku 1975. That year Ida Rolf published her book Rolfing. To byl rok, v němž Ida Rolf vydala knihu s názvem Rolfing. And she claimed fascia to be the organ of support in the human body. A v této knize tvrdí, že fascie jsou v rámci lidského těla podpůrným orgánem. She did this without having imaging tools like MRIs, ultrasound or anything like that. S tímto tvrzením přišla přesto, že v té době neměla k dispozici zobrazovací metody, to znamená třeba magnetickou rezonanci, ultrazvuk a podobně. She did this because she felt it in herself and in other people's bodies. A s tímto tvrzením přišla proto, že cítila, že tento orgán, respektive systém, existuje jednak v jejím vlastním těle a i v těle lidí ostatních. Fascia, the basic organ of structure. Fascie jakožto základní orgán, který poskytuje nějakou strukturu.
Now, she chose her words wisely. Formulovala velmi opatrně. And when she said organ, she really meant organ. A jestliže tedy použila termín orgán, tak skutečně měla na mysli orgán. Today we have a atlas of fascial anatomy. Dnes již existuje atlas fasciální anatomie. The scientific research on fascia by and large confirms Iderolf's claims. Vědecký výzkum v této oblasti více či méně potvrzuje tvrzení, s nimiž Iderolf přišla. And the leading scientists in the field, Professor Carla Stecco from the University of Padova in Italy. Přední odbornicí na tomto poli je profesorka Carla Stecco, která působí na Padovské univerzitě v Itálii. She calls the fascial web of the body the largest sensory organ. A tato dáma hovoří o fasciálním systému nebo síti v těle jako o našem největším smyslovém orgánu. So what is this web? What does this look like? Jak vůbec tato síť nebo systém vypadá? We see here at the top a cross section of an arm. Tady vidíme průřez paží v levém horním rohu. And you see in the middle a bone. Takže uprostřed je kost. And then you see kind of bundles which represent the large bundles, a whole muscle. A potom vidíme jakési svazky, ty největší to jsou svaly. And then there is muscle fibers. Vidíme tam ta svalová vlákna. And then there is muscle cells, and it gets smaller and smaller and smaller. Buňky a samozřejmě ty menší a menší stavební jednotky další tam jsou. Tak bych to česky zkusil přečíst. Všechny systémy v těle, krevní oběh, nervový systém, pohybový aparát, trávicí trakt, orgány a žlázy jsou pokrytý tkání, která tvoří část kontinua vazivové tkáně. Vazivová tkáň tvoří mechanické kontinuum a zasahuje do nejposlednějšího koutku lidského těla, dokonce i do vnitřku každé buňky. Tato vazivová síť určuje tvar nejen celého organismu, ale i jeho jednotlivých částí. Všechny pohyby celého těla, jakož i každé jednotlivé částky, jsou tvořeny změnami napětí a putují kontinuálně celým tělem. So. Tedy. The fascial web is a three-dimensional, let's say we could have as an analogy a spider web. Ta fasciální síť je trojrozměrná. Představme se tady jako paralelu třeba pavoučí síť. But in three dimensions. Ale trojrozměrnou. Tady tři and rozměry. It gets finer and finer and finer and finer and finer and even finer. A je složena ze stále jemnějších a jemnějších a jemnějších částí. And everything else that is in the body. A vše ostatní v těle. Is within that webwork. Je obsaženo uvnitř této sítě. So if we hypothetically removed from my body everything that is not the fascial web, kdybychom tedy teoreticky z mého těla odstranili nebo vyňali vše, co není součástí toho vazivového fasciálního systému, you would still recognize who I am, just by the shape. Tak bych i nadále byl poznatelný, ten vzhled, ta forma by tam zůstala zachována. Iderolf's work, who we're discussing today, of course, did not originally call her work Rolfing. For her, it was structural integration, and her first school was named Guild for Structural Integration. Iderolf původně tu svoji práci neoznačovala jako Rolfing, to přišlo až později, nýbrž hovořila o strukturální integraci a vůbec první škola se nazývala cech strukturální integrace.
She was born in 1896 in New York. Narodila se v roce 1896 v New Yorku. And her interest in the human physical body came from an own problem that she had. A zájem o lidské fyzické tělo vyšel z problému, s nímž se potýkala ona sama. She had been struck by a horse's hoof in the chest and had developed symptoms of pneumonia. Do hrudníku jí kopl kůň a poté se u ní projevily symptomy, které připomínaly zápal plic. The usual pneumonia treatments did not have any effect at all. Ovšem obvyklá léčba zápalu plic nepřinesla žádné výsledky. So after some months she went to an osteopath who put a very twisted rib back into its normal position and all pneumonia symptoms were gone. Po několika měsících proto navštívila osteopata, předpokládám, že tomu říkáme i tak v češtině, ano. A ten jí pokroucené žebro vrátil do té původní správné polohy a příznaky zápalu plic poté pominuly. In her own words, it was unusual to go to an osteopath at that time. There was still a great deal of controversy between the medical profession and the osteopath and they were not accepted at all. Sama o tom uvádí, že v té době nebylo zvykem osteopaty navštěvovat a v té době ještě přetrvávala značná nevraživost mezi lékaři na straně jedné a osteopaty na straně druhé a na ty osteopaty se obecně medicína dívala svrchu. I got to be friends with my osteopath and I became interested in the theory of osteopathy that structure determines function. Já jsem se s ním svým osteopatem spřátelila a začala jsem se o osteopatii jako takovou zabývat. Jinak ta osteopatie je založená na takové základní premise, že struktura určuje funkci. And structure determines function was to become Iderhoff's main field of study until her death in 1979. S tím, že tady ta premisa, že struktura určuje funkci, se potom stala hlavním polem nebo oblastí, které Iderhoff zkoumala, a to až do své smrti v roce 1979. But let's track back a little bit. We are in New York in the year 1917. Vraťme se teď chviličku zpět v čase. New York, píše se rok 1917. The world in flames and American soldiers fighting in Europe. Svět je v plamenech a američtí vojáci bojují na bojištích v Evropě. The men off to war, the chance for the women to study and work. A vzhledem k tomu, že muži odešli do války, ženy dostaly příležitost studovat a pracovat. Iderhoff graduated from Barnard College in 1916 and then went on to work on her PhD in biological chemistry and worked at the same time at the chemistry department of the Rockefeller Institute. V roce 1916 Iderhoff dokončila studium na Barnard College. Dále se věnovala biological chemistry is the same as biochemistry, right? Probably. Yeah. Začala pracovat na doktorátě v oboru biochemie a kromě toho působila i na Rockefeller Institute současně. The Spanish flu pandemic 1918. Rok 1918, epidemie španělské chřipky. Was decimating not only whole populations but also whole regiments of soldiers. A španělská chřipka decimovala nejenom celé populace, ale i celé regimenty vojáků. And all institutions in the United States were contributing to the war effort. Všechny instituce ve Spojených státech amerických se nějakým způsobem podílely na válečném úsilí. Within the context of the flu pandemic, it is very likely that her work was contributing to the understanding of how the influenza virus managed to destroy cell membranes. Je velice pravděpodobné, že v souvislosti s tou epidemií španělské chřipky se její vlastní práce nebo výzkum nějak podílel na lepším pochopení toho, jak virus ničí buněčné membrány. But Iderhoff's interests were always very, very diverse. Ona ovšem vždycky měla velice širokou škálu zájmů. She must have been quite a trip. Musela to být neuvěřitelná žena.
You might call her a Renaissance personality. Asi bychom mohli říci, že to byla renesanční osobnost. And once the dust had settled on the battlefields of Europe, Ida Rolf went to study physics in Zurich, Switzerland, and homeopathy in Geneva. Jakmile se usadil prach na evropských bojištích, Ida Rolf zamířila do Evropy a studovala fyziku v Curychu a homeopatii v Ženevě. How exciting must it have been to study nuclear physics in 1926? Rok 26, studium jaderné fyziky muselo být skutečně nesmírně vzrušující. Heisenberg, Schrödinger, Niels Bohr, Einstein, Marie Curie, they were all there. Tito všichni jmenovaní tam v té době byli. And homeopathy and nuclear physics. Takže na straně jedné homeopatie, na straně druhé jaderná fyzika. And you can say that the rest of her life Ida Rolf was torn between these two paradigms. A dá se říci, že po zbytek života byla Ida Rolf rozpolcena nebo rozkročena mezi těmito dvěma paradigmaty. She was the scientist who always carried a pendulum in her handbag. A pinch of? A pendulum. Oh. Vědkyně, která ale současně vždycky měla v kabelce kivadílko. Hippocrates, way back in time, had seen health as a reflection of balance in the body and illness consequently of imbalance. Hippokrates pohlížel na zdraví jako na znak rovnováhy v těle a naopak na onemocnění či nemoc jako znak nerovnováhy. From that idea followed the belief that the physician could intervene in such a way that balance was restored, illness could be healed. Z toho pramenilo přesvědčení, že pokud lékař dokáže zasáhnout tak, aby byla obnovena rovnováha v těle, tak bude to onemocnění vyléčeno. The 17th century saw a gigantic paradigm shift. 17. století potom přineslo obrovskou změnu paradigmatu. René Descartes published his Discours de la méthode, which laid the foundation for the development of the scientific approach we still use today. René Descartes uveřejnil Discours de la méthode a položil tak základy k vědeckému přístupu, který používáme dodnes. And this was a crucial change. The scientific method would give scientists a schema for studying nature. Byl to naprosto zásadní krok, protože ten vědecký přístup vybavil vědce prostředky ke zkoumání přírody. Ida Rolf was fascinated by both. A Ida Rolf byla fascinována oběma těmito paradigmaty. She ultimately in her work chose Hippocrates. Nakonec se v pracovní rovině přiklonila k Hippokratovi. And in some ways started a bold attempt to bridge the gap between him and Descartes. Ale současně se dá říci, že se velmi odvážně pokusila vybudovat jakýsi most mezi těmito dvěma přístupy. Back from her studies in Switzerland in the 1930s, back in New York. V 30. letech se vrátila z Evropy, ze studií, vrátila se zpět do New Yorku. And structural integration started accidentally. Strukturální integrace vznikla v podstatě náhodou. Ida Rolf had been studying yoga with the first American yogi. Studovala jogu u prvního amerického jogína. And she had two children and one of them, she wanted them to learn to play the piano. Měla dvě děti, chtěla, aby se ty děti učily hrát na klavír. And the most gifted music teacher of the area had just broken her hand and was unable to play. Nejlepší učitelka v okolí si v té době zrovna zlomila ruku a nemohla hrát. And I'm quoting Ida Rolf now. I looked at Ethel, that's the music teacher, and I said, I bet I can fix that. A teď ocituju Ida Rolf. Podívala jsem se na Ethel a říká mi, vsadím se, že to dokážu napravit. I'll make you a bargain. If I can get you back to a place where you can play the piano, you will teach my children.
pojďme se dohodnout. Když ti tu ruku dokážu napravit, nebo když vám tu ruku dokážu napravit, abyste mohla znovu hrát, tak vy na oplátku budete učit mé děti. And so I started really with yoga exercises, which I myself was using at that point. A v té době jsme tady začali jogínskými cvičeními, protože to bylo to, co jsem v té době používala. After we worked together about 4 times, she was in good enough shape to start teaching music. A sešli jsme se takto asi 4krát a poté už ta ruka byla v takovém stavu, že mohla začít zase hrát. Of course, Ethel had a friend who had not been able to get help from the medical system. A Ethel samozřejmě měla kamarádku, které medicína nedokázala pomoci. And this friend had another friend. A ta kamarádka měla zase nějakého známého. And from then on my doorstep was pretty much filled with people who hadn't gotten help elsewhere. A od té doby pořád někdo stál před dveřmi a zvonil, že se jim nedostalo pomoci od systému medicínského. The next 30 years of her life I all spent working with people and developing the ideas and methods of structural integration before she systematically started teaching. Po dobu dalších 30 let Ida pracovala s velkou spoustou různých lidí, postupně vyvíjela ty své přístupy a postupy a až teprve potom začala vyučovat. The Esalen Institute. Esalen Institute? Commonly simply called Esalen. Neboli Esalen, jak se mu běžně říká. Is a non-profit retreat center and intentional community in Big Sur, California. Big Sur, California, působí tento institut jako takové útočiště, kde se studují nekonvenční přístupy. The institute played a key role in the human potential movement of the 1960s. Hrál klíčovou roli v rámci hnutí pro výzkum lidského potenciálu v 60. letech minulého století. And its innovative use of encounter groups, a focus on body-mind connection and experimentation in personal awareness introduced many ideas that later became mainstream. Setkávaly se tam nejrůznější skupiny, které zkoumaly například vztah mezi myslí a tělem. Byla tam vyvinuta celá řada inovativních přístupů, které jsou v dnešní době již součástí hlavního proudu. Here at Esalen on the California coast, her clients started saying that they have been rolfed. A tady v Esalenu na kalifornském pobřeží začali klienti říkat, že byli zrolfováni, bychom asi řekli česky. Thus creating the nowadays common name for the method rolfing. A tak vznikl dnes běžně používaný termín pro tuto metodu, a sice rolfing. But what is all of this rolfing about? Ale v čem to vlastně všechno spočívá, ten rolfing? Ida Rolf would have said, the purpose of structural integration is to guide the body into a better balance with the field of gravity. Ida Rolf by zřejmě řekla, že účelem je nasměrovat tělo, aby dosáhlo větší rovnováhy s gravitačním polem. And she devised a program of initially 10 specific sessions to help the organism find that balance. A vytvořila program, který sestává z 10 základních sezení, jejichž cílem je právě nastolit zpět tuto rovnováhu. Because we initially already discussed the fascial web extends from the little toe all the way into the last fiber of your brain. Už jsme si říkali, že ta bazivová tkáň, tedy ty fascie, že ten systém sahá od vašeho malíčku na noze až po úplně poslední buňku v mozku. The program basically restructures the whole fascial web from the toes all the way to the head. A ten program proto provádí restrukturalizaci celého toho fasciálního systému, opět tedy od toho maličku na noze až nahoru do mozku. When somebody asks me what is structural integration, and I have to give my 2-minute elevator speech. Když se mě někdo zeptá, co to ta strukturální integrace vlastně je, tak jim to musím aspoň
ve dvou minutách nějak základně vysvětlit. So I would say something like this, we have bones and we have tissue around it. Takže říkám zhruba toto. Máme kosti, ty kosti jsou obklopeny nějakou tkání. And due to injuries or habits or psychological problems, that web gets displaced. A v důsledku nějakých úrazů, zranění, životního stylu, ale třeba i psychických problémů, dojde k tomu, že se to nějakým způsobem tam posune, ta síť. Simple example, somebody who plays the violin every day professionally does 8 hours a day this. Takže třeba někdo, kdo hraje profesionálně na housle, 8 hodin denně tady fidlá tímto způsobem. And after some years, his body looks a little bit like my shirt now. A po nějaké době, když se podíváte na to, jak teď vypadá moje košile, tak takhle zhruba vypadá jeho tělo po několika letech. Now this person, when he's at a party after the concert, he's not going to stand around like this. Na večírku po koncertě ovšem ten houslista takto stát nebude. This looks very weird. Protože to vypadá dost divně. He will use muscles now. Zapojí svalstvo. Put that thing back into a proper position. A bude se snažit dostat zpět do té správné polohy. But underneath the organism is actually like this. Ale ve skutečnosti pod tím to vypadá takto. So for him, for that person or for that woman, it is a constant effort to maintain a better position. Ten člověk, ten houslista tady musí neustále vynakládat vědomé úsilí, aby zůstal v té správné poloze. The same thing will happen if somebody sits in a computer the whole day. A když někdo sedí celý den u počítače, tak to zase vypadá takto. It's going to look like this. After a while. Po nějaké době prostě bude vypadat takto. So the purpose of structural integration is to very simply said put the Takže cílem strukturální integrace shirt and the pants back to where they're supposed to be. Prostě všechno zase zpátky narovnat. Hezky uhladit, narovnat tu košili, povytáhnout ty gatě, aby všechno sedělo tak, jak má. Ida Rolf was convinced that the overall shape of the body could be manipulatively modified and that if a client brought enough awareness to the table, this improved balance would allow gravity to flow through the body in a way that it supported the organism and didn't tear it down. Ida Rolf byla přesvědčená, že pomocí manipulativního systému je možno modifikovat strukturu těla a s využitím gravitace nastolit rovnováhu, tak jak to původně mělo být. Let's try one really simple exercise. Pojďme si zkusit takové kratinké cvičeníčko. Můžeme? Can you all stand up? Můžu všechny poprosit, aby se postavili? Now we're going to do something very simple. We're going to just put in standing all our weight onto our toes. Takže zkusíme se něco velmi jednoduchého. Nepatrně se nahnete, nebo nahnete směrem ku předu a všechnu váhu položíte na prsty u nohou. Yeah? And now take a deep breath. Teď se zhluboka nadechněte. And feel what that feels like. A zkuste si to procítit. And now in the feet, we're just going to move our weight back, back a little bit more until you nearly fall over, but find a place which is further back. Pomalinku přenášíme váhu zase zpět dozadu, až do bodu, kdy skoro už máte pocit, že upadnete. Skoro. A jenom je to v chodidlech, jo? A teď si nadechnete. I think most of you will feel that this slight change from back to front makes a difference in how you breathe. A většina z vás asi si povšimla, že to přenesení té váhy ze předu dozadu, že už to samo o sobě znamená, že trochu jinak
začnete dýchat. Okay. And the only purpose of the exercise is for the moment just to show you that something as subtle as this can have very dramatic consequences, like changing the breath totally. Já jsem vám chtěla jenom ukázat, že taková maličkost, taková drobnost, něco tak prostého, že může mít poměrně dalekosáhlé důsledky. Tady vidíme prostě změnu dýchání. It's going to of course make a difference if somebody has the weight on the feet for 40, 50 years or if he doesn't. If he has a more in the center. Clearly. A samozřejmě to, jakým způsobem ten člověk má rozloženou váhu, kam tu váhu přenáší, když tady takto stojí tímto způsobem 40 nebo 50 let, tak to bude mít nějaký dopad. And since you breathe about 20,000 times every day over 40 or 50 years, you know, makes a difference, no? Vzhledem k tomu, že se každý den nadechneme asi tak 20 tisíc krát, tak za těch 40 nebo 50 let už se těch dechů nebo nádechů nasbírá opravdu hodně. You may sit down again. Takže thank můžete you. Si opět sednout nebo lehnout. Děkuji. We do not have anything in our body that is organized like a wall that supports this house. V těle nemáme nic, co by z organizačního pohledu připomínalo zeď. Tamhle vidíme cihlovou zeď. Nic takového v těle není. Nothing at all. Vůbec nic. The supporting element. Ty podpůrné prvky of the human tent, if you will, metaphorically. Toho lidského stanu, pokud mohu to takto metaforicky označit. Is that three-dimensional fascial continuum? Je právě to trojrozměrné fasciální kontinuum. Draped around individual bones. Které obaluje jednotlivé kosti. Now that kind of good posture which you see on the right. To dobré držení těla, to co vidíme napravo. Which most people would agree that that probably feels better than the one on the left. A většina lidí zřejmě bude souhlasit s tím, že asi celkově potom člověk se cítí lépe, když má takové držení. You can only assume once you have a reasonable amount of good organization in that fascial web. Tak takovéto držení těla je možné jenom v případě, že máte dobře zorganizovanou, dobře uspořádanou fasciální síť v těle. Otherwise, you remember? Jinak. It will be a constant fight and effort against gravity to counteract that. Kdybych měl připomenout toho huslistu, jinak se budete neustále urputě snažit, abyste měli to dobré držení a aby to ta síť podržela. So a good structure like the one on the left has nothing to do with muscular effort against gravity. Dobrá struktura, jak ji vidíme tady na obrázku, ta vůbec nesouvisí s úsilím svalů bojovat s gravitací. It is a sense and an awareness in the person of uprightness and a, you could say, a meditation on what Ida Rolf called the line. Je to vědomí vzpřímenosti u té dané osoby. Sorry, what Ida Rolf called the line. A rovněž to, co Ida Rolf označovala jako, linie. Asi bychom řekli linie. Linie. Her idea was a human being is an event organized around a line which extends up to the far stars and down to the center of the earth. Takže její idea byla byla člověk jako událost, yeah. Jako událost organizovaná v linii od hvězd až po střed země. I'm going to show you a little movie of some of a legendary Czech professor now who did not know Ida Rolf, but his
approach and his, let's say, the spirit he brings to the table is something that Ida Rolf would have liked. And they would have played with each other. Pustil bych vám teď kratičké video. Uvidíme legendárního českého profesora, který Ida Rolf neznal, vzájemně se neznali, ale myslím si, že pracovali ve velmi podobném duchu a že by si asi rozuměli. Mně se z oboru, když jsem pak už studoval, nejlíbila neurologie. Pro takovou určitou preciznost, která má. Tedy začala být novou aktualitou páteř a destičky. Poněvadž šlo o otázku mechanickou, která se dala operovat, tak jsem si řekl, no, jestli se to nedá mechanicky ovlivnit, neoperačně. Nejjednodušší bylo jenom zatáhnout. A k mému překvapení takový jednoduchý trakční manévry za nohy nebo za hlavu dávali někdy klinické efekty. Zatáhl jsem na nohu, pacient řekl, no, teď to tak nebolí. Tak to mě bavilo. Pak se stala věc tak trochu charakteristická pro socialismus. Tady existovala starší baba, která napravovala. A tak se rozhodlo, že ona musí prokázat, že to, co dělá, není pouhým podvodem. A tak putovala na rozkaz ministerstva po různých zařízeních klinických, až doputovala ke mně. Já jsem se na to podíval a to jsem řekl, beru. A tak ona musela na kliniku jednou nebo dvakrát týdně a já jenom dělal záznamy. Ale jednou dne jsem si rozhodl, že to zkusím. A to jsem zjistil, že to mám odkoukaný. Já si technik, co jsem tehdy u ní odkoukal, nepoužívám ani jednu dneska. To je dávno věk, to je věk ještě barbarský. My jsme trochu prokřičení ve světě tím, že zdůrazňujeme funkční poruchy. Dá se to pochopit, když vám auták přestane fungovat, tak může to být, že jste rozbila nějaká hřídel, kulečkový rozřízko nebo něco takového. Ale když mu rozštelujete zapalování nebo karburaci, tak vám taky nepojede. A přitom, když je rozštelovaná zapalování, tak struktury jsou úplně zdravé. Jenom je to rozštelované. A to řízení organismu je o tolik složitější než takový motor. Oni se všude učí najít v té biochemii a v té anatomii něco strukturální, za co se můžou chytit a říct, tohle je nemocný, tady to je a tam musíte zasáhnout. A my mi říká, není to tak. Ta souhra všech těchto věcí je někde porušena a teď je hledajte. Oni popisují všelijaké změny v oblasti
ramen a svalů. Ale zespálná většina těch lidí musí naučit dýchat. To vlastně ví. Podívat, že nemyslí v souvislostech. Oni jsou zaměření na strukturu a ono je to s tím dál tím horší. Ten medic je fascinován a ty profesoři taky. Tím porklem té techniky. Oni stále věří víc a víc, že když ještě vylepší to a to, že musí na to přijít. Že tam ta porucha, že jenom na to nepřišli, protože nemají ještě dost dobrý instrument a ten jim to ukáže. A že musí jim změnit celý myšlení, to na to nepřijdou. Ale hlavně na tom čistě funkčním přístupu nemá zájem ani farmakologický, ani přístrojový průmysl. A to nelze podceňovat, poněvadž veškeré publikace, veškeré kongresy, to je všechno financované prakticky tím průmyslem. Ta skrytá korupce je obrovská. Přístroje vlastně nám ty v souvislosti téměř neodhalí a nejsou nám při praktické práci k ničemu. Takže my to děláme klinicky. A tomu se říká subjektivní. A to když je nevědecký. V každém jazyce, když někdo něčemu rozuměl, tak to pochopil. A když něco umí, tak to má vymakaný. Tedy člověk přirozeně, to, co vidí, to se může mýlit. Ale to, co si omaká, tomu rozuměl. Ale dnešní věda říká pravý opak. Vy nemůžete dneska v práci, který by vám v časopisech přijmuli, pracovat s palpací. Palpace je úžasně jemný a rafinovaný způsob vyšetřování. Když šáhnete na pacienta, tak ten pacient reaguje. Tu jeho reakci já můžu palpačně registrovat. Tím vzniká vzájemná vazba mezi pacientem a léčitelem. Což je samozřejmě z hlediska praktické terapie nesmírný plus. Jenomže je to zpětná reakce mezi dvěma soustavami, který nelze napodobit. Tudíž neplatí ve vědě. A co bylo tak, nemůžou buzerovat. Ale ty pacienti ke mně stejně půjdou a i ty funkcionáři ke mně půjdou. A když máte takovou školu, tak se nestratíte. A to byla pravda. Mě nezajímá perspektivy krátké. Já musím vědět, ta věc je nosná. A ať potom mám s tím nepříjemnosti, nebo ne, ono se to prosadí. Tohle funkční stanovisko, jak to tady prosazujeme, to je na příští století. Ono se to musí prosadit totiž. Poněž díky moderní civilizaci se sedavým zaměstnání těch funkčních poruch stále přibývá. A oni nemůžou je zvládat jenom tím, že čumí na rentgeny a snaží se nějakou strukturu ovlivnit. Nemůžou. Já to vidím na těch výsledcích. To není, že dělám nějaký zázraky. Prostě je to jiný přístup. So he says at one moment in this video, go play detective, where the problem is. On v nějakém okamžiku toho videa doporučuje, že je potřeba to zkoumat detektivním způsobem. Now, Ida Rolf's idea was we won't play detective. Zatímco Ida Rolf říkala, že detektiva hrát
na detektivaci hrát nebudeme. We will just reorganize everything. Prostě tam všecko reorganizujeme. And then we have a good chance that the organism can find a solution to the problem by itself. A pak existuje vysoká pravděpodobnost, že organismus se napraví sám, že se najde způsob, jak to napravit. Integrace strukturální v čisté formě zawsze postrzega lokální problém jako symptom globální dezorganizace. Proponuje systematyczny program zmiany wzorców posturalnych poprzez pracę z tkanką łączną oraz reedukację ruchową. Zwykle proces ten zawiera się w podstawowych 10 sesjach, a każda z nich dotyczy innego obszaru ciała i posiada określone cele. Ida Rolf, twórczyni integracji strukturalnej, tak opisuje zależność człowieka i siły grawitacji. W integracji strukturalnej mamy zamiar wykonać cykl 10 sesji. Jest ku temu powód. Nie mamy do czynienia z lokalnym problemem i podejściem typu po prostu to naprawię i na tym koniec. Mamy tu do czynienia z próbą poprawy funkcjonowania całego ciała w polu grawitacyjnym, zwiększenia jego wydajności oraz uzyskanie poczucia większego bezpieczeństwa. Przejście przez proces rekonstrukcji, jakim jest integracja strukturalna, zwiększa szanse organizmu na samodzielne rozwiązanie problemu. La cosa fantastica dell'integrazione strutturale è che sfrutta la capacità elastica e plastica del tessuto fasciale ed è in grado veramente di trasformare il modo in cui una persona sta in piedi, si muove, si percepisce nello spazio. Mój kolega, z którym pracowałam w przychodni, pracował tą metodą i pacjenci byli absolutnie zachwyceni, po czym spróbowałam tej terapii na sobie i to naprawdę jest magiczna podróż. Nasze interwencje niekiedy stoczy, aby były bardzo jemne. Można mniej pracy, często znamy lepszy wysledek. Learning structural integration takes quite some time, it's not easy. You need to be immersed in a class situation and have teachers around that know what they're doing that can help you to learn. It's coming from inside of you, which makes it even better. And then every person you work on is like an adventure. The result of a basic series of 10 sessions can be seen and noticed in these usual pre-post 10 session photographs. Tady vidíme fotografie před a po a vidíme zde výsledek těch 10 sezení strukturální integrace. One of the byproducts for many people who have gone through a basic series is surprisingly enough psychological. Překvapivě pro řadu lidí, kteří absolvují ten cyklus těch základních 10 sezení je psychologický efekt. Many people report being more self-assured, less troubled by little things, more centered, calmer and better able to stand up for themselves. Mnoho lidí hlásí po absolvování té základní série, že se těší větší sebedůvěře, sebevědomí, že si méně berou takové ty různé drobnosti, že jsou schopni se lépe prosadit a jsou celkově klidnější. This was for Ida Rolf a very big surprise. Tato skutečnost byla pro Ida Rolf velkým překvapením. The amazing psychological changes, and maybe you can directly translate this, Veronica. Ty úžasné psychologické změny, které jsme zaznamenali u lidí, kteří absolvovali proces strukturální integrace, byly naprosto nečekané. To nevyhnutelně svědčí o tom, že jednání na jakékoliv úrovni přímo odráží úroveň fyzické energie, fyzické struktury, ze které to vychází. Psychologický efekt je mnohem větší, než by člověk čekal po těch pouhých 10 hodinách práce. 10 hodin je tady ten normální cyklus u strukturální integrace. Tento efekt můžeme pochopit, pokud se na něj díváme jako vznik odlišného vzorce chování, které je výsledkem mnohem větší kompetence fyzické myofasciální organizace. A to ještě. Strukturální integrace tvrdí, a to na základě pozorování,
že člověk je v podstatě energetickým polem, které se dále pohybuje v ještě větším energetickém poli Země. Zejména významná je potom energie, kterou známe jako gravitační pole. Ida Rolf claimed all of this, as she says, on the basis of observation. Jinak Ida Rolf přichází se všemi těmito tvrzeními na základě pozorování. Today we are starting to have the tools to actually verify her claims. Dnes už ovšem pomalu máme i různé prostředky, kterými můžeme její teorie potvrdit. She coined the phrase gravity is the therapist. Ona přišla s tvrzením, terapeutem je zde gravitace. She fought with the two paradigms her whole life. Potýkala se nebo byla rozkročena či rozpolcena po celý život mezi dvěma paradigmaty. Today we're starting to have research into what she said. A dnes už začíná probíhat výzkum těch jejich tvrzení. The important question, however, is not, does structural integration help with back pain? That is of no importance. Významná zde ovšem není otázka typu, může vám strukturální integrace pomoci s bolestí zad? O to tady nejde. The interesting question would be if you take somebody through a series of structural integration sessions and have the result, as we saw in the pictures before, what physiological changes can be measured in the body after that? Zajímavou otázkou tady totiž je, pokud tady někdo absolvuje tu základní sérii, těch 10 sezení, ukazovali jsme se ty obrázky před a po, jaký fyziologický dopad ta sezení na člověka mají. And this research is in its initial stages. Ten výzkum je zatím v počátečním stádiu, v počáteční fázi. What we know, because we've been practicing this for 30-40 years. Nicméně vzhledem k tomu, že tato metoda již je praktikována nějakých 30 nebo 40 let. That it works very well. Víme, že báječně funguje. We'll see what the measurements tell us. A uvidíme, co potom vyplyne z těch měření. I could go on for more, but I have a feeling that there might be questions. We have 7 minutes left. So I'm going to leave some time if there are questions. If there are no questions, I'll just continue talking. Mohl bych samozřejmě mluvit dál a dál, ale říkal jsem si, že vzhledem k tomu, že nám zbývá asi 7 minut, že možná budete mít někdo nějaké otázky. Takže pokud bychom měli otázky, tak na ně rád odpovím. Pokud ne, tak můžu ještě mluvit. Okay. Takže pokud se nechcete sama přeložit, tak otázka zní, zda strukturální integrace je vzájemně zaměnitelná s fyzioterapií a pokud ne, v čem spočívá ten rozdíl? This is a very good question. Výborná otázka. I think the main difference between structural integration and any other therapy that I know, there may be things that I don't know, but those that I know. Myslím si, že hlavní rozdíl mezi strukturální integrací a terapií, jakoukoliv jinou terapií, aspoň tedy z těch, které jsou mi známy. That most therapies have the intention to solve your problem. Že většina terapií se cíleně zabývá nějakým konkrétním problémem. So your knee hurts and the therapist tries to figure out why the knee hurts and does something so to help your knee. Jinými slovy, bolí vás koleno a ten terapeut se snaží tedy přijít na to, jak s tím pracovat, aby to koleno bolet přestalo. In structural integration, the less I think about the problem, the better results I will have. U strukturální integrace naopak, čím méně myslím na ten problém, tím lepší je výsledek. I actually don't care about the problem. Mně je vlastně úplně jedno, v čem ten problém spočívá. The thing I care about is the disorganization of the web in gravity. Zajímá mě pouze disorganizace té sítě v rámci gravitace. And that is just philosophically from the approach and from the client-therapist relationship a completely different ball game.
Takže z čistě filozofického hlediska i z pohledu toho vztahu mezi terapeutem a klientem je to prostě o něčem úplně jiném. So I take the person on an adventure through his whole body and we try to figure out together how his organism can solve the problem. I am not responsible for solving the problem. I'm just the guide to the adventure. Takže společně s tím klientem se vydáváme na takové dobrodružství, procházíme celým jeho tělem a snažíme se přijít na to, jak by si ten jeho organismus mohl sám pomoci. Já tam fungují pouze jako průvodce a ten konkrétní problém neřeším. Surprisingly enough, and you have to realize because this is not an approach which is very well known. Okay? Překvapivé ovšem je, a nezapomeňme na to, že ten přístup, o kterém tady dnes hovoříme, není příliš dobře známý. We're usually at the end of the food chain. My se většinou, nebo k nám většinou lidé přichází až na samém konci toho procesu. We get the people who have tried everything else and nothing has worked. Jinými slovy, jsou to lidé, kteří vyzkoušeli úplně všechno ostatní a nic z toho jim nepomohlo. My success rate with these people is more than 90%. Jinak míra úspěšnosti. Míra úspěšnosti při použití tohoto přístupu je přes 90%. Now, other approaches have their validity. I'm not trying to put them down. Not at all. Tímto se nesnažím nějak zlehčovat jiné přístupy. Určitě mají svá oprávnění a své použití. And there are people who just want their knee fixed and don't want to go on adventure through their body. A jsou lidé, kteří prostě chtějí napravit koleno, žádné dobrodružství a putování tělem je nezajímá, nestojí o to. Yeah. No problem with that. To je v pořádku. But the people who really want to explore the relationship of their body and gravity and how that feeling affects their problem, they are very welcome to come to us. Ale pokud někoho zajímá vztah mezi jeho tělem a gravitací a jaký to může mít dopad na ten konkrétní problém, který mají, tak to jsou lidé, s kterými budeme s radostí pracovat. Ano. Já jsem absolvoval před několika lety takovou sérii masáží, která se jmenuje Broysova technika. Šlo o to, že se vlastně ta páteř uvolňuje od hlavy dolů a ty obratle se jenom takhle rozvolňují. Já. Proces samotný. Dobře. Jo, takže je to něco taky necíleného a přitom velmi léčivý proces, který probíhá v tom těle. Fine. Yeah. In your case, if I may say so, yeah, I'm not sure if the person worked on your jaw also. Because this is where a lot of tension still is. Nevím, jestli to mám překládat, ale jenom se tady zaznělo to, co zase pracovalo i s čelistí, protože to vypadá, že tam to máte ještě takové hodně za tuhle. But this just as an aside, this would be my approach to also work on your feet and on your jaw. But I'm not putting this down. It worked for you and it's wonderful that you feel better. Great. Já bych se u vás asi zaměřil právě na tu čelist a na nohy, ale... Yeah, absolutely. Absolutely. Jiné otázky? Tady. Jo, rolfterapie.cz. Ne, cas, počkej. CASI, co znamená Česká asociace strukturální integrace, casi-rolfterapie.cz. Nebo dejte do Google rolfterapie, najdete to. Ano. Can be customized. They're usually once a week, but it's not that important. Interval zhruba jednou týdně to sezení, ale je možné to individuálně domluvit, na tom nezáleží. Can be adapted. Yeah. Well, it depends what you want. Otázka zněla, zda se to musí ten cyklus... Yeah, of course, life is a continuum. Okay? So,
If you want to improve more and more, then after a while you will maybe need some more input. Otázka zněla, zda je potřeba tu sérii opakovat. Odpověď, život je kontinuum. V některých případech člověk chce stále něco zlepšovat, takže v tom případě... The professional violinist will need once in a while to have some work because of the profession that he does. Máme-li zde profesionálního huslistu, tak ten zřejmě bude prostě jednou za čas potřebovat tu sérii absolvovat, protože pořád vykonává tu stejnou práci a je taková, jaká je. But the 10 sessions initially are incredibly important because you get to know each other. There's a relationship formed which is not just I am repairing you, but I am working with you on something. Ta série těch 10 úvodních sezení je nesmírně důležitá i proto, že se vytváří vztah mezi tím terapeutem a klientem, kteří se poznají a společně potom podnikají to dobrodružství a pracují na něčem, jak už jsem říkal. I have to stop. But I'm going to be sitting over there for another 10 minutes or so, 15 minutes. If somebody wants to come and ask something, please do. Já bych to, prosím vás, teď ukončil. Nicméně ještě dalších 10 nebo 15 minut budu sedět tady v rohu, takže kdyby se chtěl někdo individuálně na něco zeptat, tak jsem vám ještě k dispozici. Děkuji. Thank you.